Počkej, já něco vidím. Ty to neumíš rozeznat, já jo. Ty hambáři. Tak bude, já dáme ty vole. Jak se brání, jak chceš ukazovat jeho. Jo. Ty vole, co úplně říkal, vole. To je zuživá láska. Zuživej se, Duši. Ty vole, nejde v palku. Nekurz mě. 69 korun. Ty vole. Díky, že jsi půl pívem. Já nic nevidím, ty to nevidíš, ale já jo. Adame, vylez nahoru. Ty kreténé, vole, pak vychodil napolovat motor. Mně je to těžký rozluštit. A co luštíš? Hieroglyfy. Cože luštíš? Hieroglyfy. Nejdu rozluštit. Musíme jim dát pryč. Jo, teď s tím hnu. Já si myslím, že tohle vytvořili mimozemšťani, protože se s tím nedá hnout. Ale za normální okolností ve smyslu 1 Newton krát 1 kilogram a tak dále by toho mělo mít 20 kilo. Ale nejde. Tak se jdeme podívat dále. Vidím něco. Počkej, tady nejsou dveře. Kde jsou dveře? Já cítím. Tady jsou dveře, já cítím hovna, kámo. Já cítím dobrou zprávu. Hej, pojďte mi pomoct! Adam leze z hoven. Musíš jít dovnitř. Nejdu. Tam je ta správná zpráva. Půjč někam jenu. Nepůjči. Neboj se. Tady je ta zpráva od mimozemšťanů. Autobus, bacha, autobus. Tady je ta zpráva. Jo. Ty děti.